vyhrávali na hale dvě kola. No prostě my jsme vyjížděli z Brna, bylo 9.10, že? 9.10. Přijeli jsme sem, bylo půl jedenácté a ještě jako tam, jak než kamion, že jo? Tam, to je prostě jako... A jako David jel koná, nekoná, vole, jako David jel, že já tam chci pičánově. Říkám, David jel. Říkám, tak já vole, kusím rád. Tak já jako kusím rád. Potom mi to bylo půl jedenácté. Já ani nevím, kdy my jsme dojeli. No. Tak